My vám přejeme krásné sobotní ráno. Krásné dobré ráno. Naše dnešní téma víkendové snídaně je z pohádky do pohádky. No a právě proto ve studiu s námi nemůže chybět herec Jan Hrušínský, známý ze spousty rolí princů a králů. Krásné dobré ráno. Dobrý den. Dobrý. Děkuji za pozvání. Dobrý den. Pan Hrušínský, jaká je vaše nejoblíbenější pohádka? Je, těch je. Já mám rád pohádky. Od dětství samozřejmě, no byl jednou jeden král s Janem Verichem a mám moc rád Z čerty nejsou žerty, je moc hezká pohádka od Hynka Bočana a celá řada dalších. Co byste řekl, že by asi nemělo chybět v žádné nebo v každé správné pohádce? No, nějaké zlo a nějaké dobro, které ho napraví. A vy sám, jako v životě. A vy sám, když se točil pohádky, tak když se to, abychom si to dokázali představit, když se to natáče, tak ta atmosféra je pohádková nebo je prostě taková jako filmová, že opravdu jako jenom točíte? Tak atmosféra je pohádková do té míry, že máte na sobě kostýmy, jako máte vy teď. Ano. A když jsme točili třeba Jak se budí princezny, tak princezna Růženka, my jsme jí říkali Růža Briketa, ta si vždycky si sedla na nějaký třeba pás, po kterém jezdilo uhlí, a měla ty růžový šetičky. Tak spíš je to pohádkové, až když se to sestříhá a dá se to dohromady. Ten finální výsledek, ano. Zkrátka. No, když jste, pane Hrušínský, načal to, Jak se budí princezna, oblíbenou naši pohádku, tak máte nějakou třeba hezku nebo ještě vtipnou historku z placu? Tak těch historek je celá řada. Nejvíc samozřejmě zmiňovaná je historka, jak jsem proletěl skleněným stropem v restauraci Černý orel v Telči, kde se pohádka natáčela. Protože víte, já jsem hrál hodného prince a tak jsem trošku musel zlobit jako v civilním životě, aby se to vyrovnalo. A fakt je teda, že pravda je, vezmu to velmi zkrátka, že nikdy nezapomenu na to, když jsem ležel na podlaze v té restauraci, kam jsem proletěl tím skleněným strepem, bylo to asi 5,5 metru nebo 6 metrů, jo, tak nade mnou v té díře, bylo to jak ve Faustově domě, byl rozesmátý obličej Honzy Krause a říkal jsem si tehdy, to ti jednou vrátím. A vrátil jste? Měl jste tu možnost? Nevrátil jsem. Zatím ne. Ale traduje se, nebo navštívil mě třeba druhý den potom, když jsem měl tu zlomenou nohu, zlomil jsem si přitom nohu, navštívil mě Vladimír Menšík a říkal mi, to ti strašně závidím, hlavně kvůli té historce. Já jsem byl snad ve všech hospodách v Československu, ale do žádný jsem ještě nevešel stropem. To musel být velký zážitek pracovat s takovým. A jestli můžu říct, nevím, jestli kdo se teď všechno dívá, ale třeba Jiří Sovák to komentoval velmi lakonickou poznámkou, řekl, my jsme taky chlastali, ale ne z takový vejšky. Pane Hrušínský, když jsme u těch pohádek, máte nějakou vaši nejoblíbenější pohádkovou postavu, jako, kterou jste vy sám stvárnil? Nejoblíbenější postavu, kterou jsem sám, ne, to nemám. Jsme teďka právě viděli Dívka na koštěti. Dívku na koštěti vím, že Václav Orlíček vždycky spíš řadil mezi komedie, než mezi pohádky. Ale ono se to tak prolíná v jeho filmech, ten pohádkový svět se světem lidí, že asi to jde zařadit jaksi všeobecně mezi pohádky všechny jeho filmy. No. No a když se nám blíží ty Vánoce, tak dívají se třeba vaše děti nebo i vy během vánočních svátků na vaše pohádky, protože dávají se i u nás na kanálu třeba. Dívají se určitě velice rádi. Já jsem se taky díval, jako malej jsem strávil u televize, vždycky jsem na to čekal. Tehdy to bylo komplikovanější, protože byl jeden černobílý program, takže kde většinou byla nějaká porucha. Jo. Tak je to teď komfortnější, jako těch pohádek, ten výběr je obrovský. Prostě. A na vaše pohádky jsem myslela, kde vy jste prostě princ nebo král? To znají asi všechny ty pohádky samozřejmě. Tomu se nedá vyhnout, protože jak jste říkali, že to půjde teď o Vánocích, Jak se budí princezny, možná i Dívka na koštěti, mám pocit, že jsem to někde zahlédnul, tak podívejte se, to se natočilo asi před 40 nebo před 50 lety a jde to pořád, jo, každý Vánoce to jde, jo, takže. To je úžasný. Pan Hrušínský, a my samozřejmě musíme říct, že máte divadlo Na Jezerce. Jaké to je před Vánocemi takhle jako být principálem divadla? Máte hodně práce? Je to malinko teď lepší, protože máme po premiéře. My jsme v listopadu měli premiéru hry podle Karla Poláčka. Napsal Petr Vacek divadelní hru. Bylo nás 5 tenkrát.
která se odehrává v domově důchodců, kde čtyři důchodci, Eda Kemling a další, Antonín Bejval a tak, vzpomínají s láskou na svoje dětství a na svého kamaráda Péťu Bajzu, který se toho nedožil, jo? Protože ten, a tak se tam jako promítáme, vždycky se to přelévá do těch vzpomínek, do toho dětství, takže hrajeme v krátkých kalhotách ty kluky a v zápětí v županech zase ty důchodce. Jo? A hraje tam se mnou Honza Čenský, Petr Čtvrtníček, Martin Leták, Páťa Pagáčová, Řezníček Honza, Ondra Kavan, celá řada dalších, no. Vašek Tobrman. To je úplně hvězdná sestava. A je to moc hezký představení. No. My hrajeme v divadle taky pohádky, ale spíš pro dospělí. No. Tak řekl, no. Afterlife, Občan první jakosti, Mnoho povyku pro like má veliký úspěch. Jo. Přijďte se podívat. Já jsem moc rád chodil do vašeho divadla, protože jsem na Jezerce bydlel vlastně skoro u vašeho divadla. Chtěl jsem říct, já už jsem vám to říkal, že máte velmi dobrou restauraci i jako kuchař. Musím zmínit samozřejmě. Jo, tak děkuju, tak ale, toho teda. Takže můžeme diváky nalákat nejen na super představení, ale i no, tak, ale to není naše restaurace, tu neprovozujeme my, to jo, jenom to je jiný provozovatel, ale určitě to rád uslyší. Hezký bonus, zkrátka zajít si na něco dobrého do divadla, nějakou hezkou divadelní hru a pak to zakončit třeba dobrou večeří. Tak, máme celou řadu představení, které jsou vlastně pro rodiny s dětmi, jo, jako třeba Saturnin, Ze života Čapka, Teď bylo nás pět tenkrát a ještě několik dalších, na který tímhletím tedy diváky s dětmi zvu. A příští rok vás čekají ještě nějaké premiéry? Máte něco v plánu? Čekají nás nějaké premiéry, ale zatím nebudu prozrazovat, jaké, aby je neudělalo některé jiné divadlo dřív než my. A, to je vlastně pravda, protože ten nápad Byl nás pět je úplně fantastický. Celou dobu to vlastně jako je tak nějak jako veřejně známo, aby to takhle stvárnili. Já se na to musím podívat, no, že já miluju. Jako my jsme hledali způsob, jak to udělat, protože to se hodně hrálo a hodně i v divadlech se to hrálo a výborný seriál od Karla Smyčka. A je to vše obecně opravdu známo, František Filipovský to geniálním způsobem načetl, tu knihu. A tak jsme hledali způsob, jak to udělat jinak a tohle nám přišlo zajímavý a zábavný a bavilo to i nás. To je krásný. Vypadá to fakt jako úžasně. Ještě nám tady prozradit, kdyby třeba někdo chtěl koupit jako dárek lístky k nám do divadla, tak je tam nějaká možnost třeba? To je zajímavá věc, že teď, víte co, nám trošičku se propadl prodej prosincový, že máme teď to po dlouhé době, jako vždycky bývalo vyprodáno. V listopadu jsme měli úplně vyprodáno skoro celý měsíc a teď najednou je to, ale kupují lidé lístky na leden, na únor a na březen, takže zřejmě jako dárky vánoční. Ano. Tak můžou to u nás dostat ve vánoční obálce a jako dárek je to dobrý. A vy už máte dárky nakoupeno, prozraďte. Jenom některé, jenom několik a zatím jich není mnoho, jo. Ale ještě je čas. To je pravda, ještě je spoustu. Pro nás chlapy je spoustu času ještě. Teprve druhý advent bude. Přesně tak. Pane Hrušinský, moc děkujeme, že jste přišel. Že jste byl tady s námi aspoň chvilinku takhle ráno. Drží vám palce, užijte si svátky, odpočiňte si hlavně, to musíme všem tvrdě pracujícím lidem říct. Já vám děkuju a zdravím diváky a zdravím na Jezerku. A jak se vám daří, opatrujte se. Tak díky. Jo.